právě začíná intimní a naprosto nevizuální pořad Burjanovo zavěšený kafe. Já vás vítám a přeju příjemný poslech. Luboš Houdek, majitel vydavatelství Galén, vydavatel zdravotnické literatury a nezávislé hudby, pro nás písničkáře Václav Matěj Kramerius, je 20. a 21. století. Detektiv, který nachází kdesi, kýmsi, kdysi natočené písničky a pomáhá je uchovávat na deskách, systematický vydavatel knih a podporovatel nových literárních objevů, člověk s encyklopedickou pamětí, obdivovatel Vladimíra Merty a písničkářů vůbec a také nejslušnější a nejsolidnější vydavatel, se kterým jsem se kdy setkal. Luboš Houdek je hostem v tomto zavěšeném kafi. Tak, Luboši, co ty si dělal před listopadem 89? Tak na to jsou dva názory. Jeden můj, že jsem dřel jako mezek, a pak názory všech ostatních, že jsem nedělal nic. Oni používali teda pro to jiný slovo, oni neříkali nic. Ale já jsem vlastně studoval do té doby, dá se říct, já jsem chodil do nějakých škol a taková jako základní a střední, že a vysoká. U té vysoké mám takový rekord, že jsem to čtyřletý studium zvládnul během 5 let. A protože po 2 týdnech docházky na vysokou školu jsem se z toho úplně zhroutil. Jsem čekal něco, cokoliv, ale jenom ne takovou, že to bude horší než základka. A to jsi šel na filozofickou fakultu? Na filozofickou fakultu, knihovnictví vědecké informace, za to může nějaký dědeček Jiří, který mi tu školu hrozně vychválil. A nasliboval mi takový, že budu mít 70 spolužaček a takový. Jako ne tvůj dědeček. On už možná měl, ale ten dědeček, ale pak se to rozkřiklo, že tam chodí takovýhle lidi, tak je radši ubrali. A takže já jsem po asi 2 týdnech nebo 3 týdnech docházky na tu školu zmizel v archivu, převyšil studium a zmizel v archivu divadla, ženského divadla. Co jsem dělal? Pakovýho poskoka. Jenom jsem tam zmizel. Jenom jsem zmizel prostě. A bylo to naprosto pěkný, protože jsem tam přišel a ta paní vedoucí se na mě tak podívala a říkala, umíš psát na stroj? Jsem říkal, no umím. Tak tady máš 2 díly Černých baronů a opiš ho. Tak jsem pochopil, že jsem na správném místě a byl tam, prostě byl to naprostý šok, i to divadlo, musím říct, ale v takovém tom roztomilejším smyslu slova. No a pak jsem vyštudoval, a nastoupil jsem do baráku s neuvěřitelným názvem, který se jmenoval Ústav technického rozvoje a informací. Čemu sloužil, nevíme nikdo dodnes, co jsme tam byli zaměstnaní, ale mělo to jednu obrovskou výhodu a jsem měl spoustu volného času. Takže mě přidělili práci, já jsem s ní byl v pondělí v podstatě v 11 hotový, a takže jsem měl vlastně 4,5 dne na to, aby si tam opisoval knížky, učí a nahrávky, protože v té době už jsem si teda vydával sám knížky, které jsem chtěl. Takové ty náklady 5, 6, 7, 8 kusů. Počkej, ale tak jako já si představuju, že to poslouchá někdo, kdo vůbec nevěděl, jak se to dělalo. Jo? Tak je, proč si to vlastně, nebo co si to, proč si to nekoupil v obchodě? Nebo no, to je velice častá otázka, kterou dneska dostávám, to, že si to nemohl koupit, tak nikdo nemohl. No, kdyby si to mohl koupit, tak jsem se samozřejmě fákal ještě víc, ale takže jsem vzal přeci stroj, že 8 kopií a ta knížka se opisovala. A pak nastala taková nejzajímavější fáze, že se to muselo nechat svázat a nedostat se přitom do vazby. No. A takže jsme měli vytipovaných pár takových knihařů, kteří byli buď ochotní za peníze knihaři cokoliv, anebo jsme je tak lahunci vydírali, protože jsme na ně něco věděli a dělali jsme, že jako ruka rukme. A co třeba jste věděli, počkej? No, tak najednou. Nejednoho, to nebyl kněháš, to byl tiskař, to byl takový prvního Xeroxu. A já jsem při služební cestě ho tam nachytal
s jednou dámou, která nebyla jeho legitimní paní. A nikdy jsem to nikomu neřekl, ani, jo, ale on věděl, že to vím. A když tehdy vycházely Lidové noviny, už takový ten rok 88, tak já jsem tam vždycky přišel a jsem říkal, pane, teď to jméno radši neřeknu, kdyby to ještě slyšel, potřeba bych to 70krát. On se tak hrozně zachmuřel a říkal, za hodinu si přijď. A tam byla taková sranda, že já jsem to potom vzal a odnes jsem to říct už asi může, Vláděvi Hanzelovi. A Vláďa Honzel to předal dalšímu kurýrovi, takovému, kterýho jsem nesměl znát. A mě bylo blbý a divný, že vlastně furt posílám stejného člověka před tím barákem u Vládě. A vždycky, já jdu náhodou za Vláďou. A to byl vlastně Pavel Slavík, který jsme potom vlastně spolu založili galen. Takže ten Vladimír nás tak jako držel od sebe, když už jsme se znali. No, ale... takže vlastně jsem si před listopadem, se dá říct, že jsem si užíval studentského života a pak jsem si vytvářel takovou knihovnu, kterou bych rád měl, a to a diskotéku, kterou bych rád měl, jsem nahrával koncerty a pak se to sestříhávalo na kazety, třeba distribuovalo, ale vždycky se souhlasím, ptal jsem se těch umělců, jestli to smí jako šířit. A hrozně moc rád vzpomínám třeba na Petra Kalandru, který si vždycky přál, abych mu to přivezl, protože já jsem v té době bydlel v Plzni, takže jsem mu to přivezl vždycky do Prahy, tu nahrávku. On zapomněl, že tam hrál, to vůbec nevěděl. A strašně se divil, proč mu to dával, jsem říkal, když to chtěl. O, jo, také to zasunul, nějaký ty lacláče, jako také zasunul ty kazety do těch džínů, kdo ví, kde to dneska skončilo. A ty nahrávky mám, takže... Pak asi takhle jsem praskotačil. Hele, a já si pamatuju, že v listopadu jsi měl nějakého divného šéfa. No, to je slavná historka. My jsme měli v tom ústavu technického rozvoje informací, tam to bylo dost jasný, tam bylo nějakých 100 zaměstnanců a myslím si, že od pohledu bylo jasný, kdo je takovej a kdo je makovej. A já jsem měl kliku, že tam bylo pár lidí, kteří dělali takovej zpravodaj, a to byli novináři, nebo lidi, kteří se předstírali, že jsou novináři, tak on tam třeba pracoval jeden čas Honza Lopatka, takže on to nebyl špatný barák. A tam byl člověk, který jsem měl strašně rád, ten se jmenoval Ilja Šetlík, byl to nějaký náš kulturní ataše v 60. letech v Itálii, velmi vzdělaný pán, noblesní pán, a ten si mě trošku tak jako vzal pod křídla a pokoušel se mě nějak jako kultivovat, to bylo úplně marný, jo, to prostě, ale díky němu jsem prostě poznal, takže my, když třeba vznikalo občanský fórum, tak on si mě tam okamžitě vzal k sobě. A já jsem v té době, protože jsem tam se dostal ke Xeroxu, protože jsem současně ještě kromě toho, že jsem byl nějaký vědecko-technický pracovník, tak jsem tam dělal uklízečku po večere. A to mělo dva dobrý důvody. To mělo jednak teda finanční efekt, že jsem si přivydělával. A druhý důvod byl, že jsem v tom baráku byl po nějaký 16 hodině úplně sám. A na každý kanceláři větší byl Xerox. A oni zjistili, že se to počítadlo točí nějak moc, tak je zamkli. A protože to byli chytří lidé, tak zamkli tu zásuvku do takové pokladničky kovové. Ale nevšimli si, že ten drát se dá vyndat a dá se tam frčit jiný. Takže já jsem samozřejmě vyndal drát, zasunul jsem tam jiný a kopíroval jsem je vloživat. A jednou jsem tam bohužel zapomněl jednu stránku ze Slovo o slově a byl jeden šílený vyšetřování. A samozřejmě vůbec se nevyšetřovalo, kdo to asi byl. Řekl, že Houdek nebo Šetlík. A tak si nás zavolali a my jsme říkali, kdo to je. A pan Šetlík se ptal, jestli by si tomu přičíst. Tak tomu nedali, ale tím se to nějak vyeliminovalo. A kádrovák měl se mnou takový velký pohovor, že jako říkal soudru doktory, mi říkal, to byste neměl takhle, to jako přece jenom jste vyštudoval za dělenický, to takový ty keči. A pak přišel listopad a taky nějakého toho 20. listopadu, když už jako ostatně nosili i ty STBáci trikolory, tak já jsem ji nenosil, mě to přišlo takový trošku nejapný a to. A on mě zastavil a říkal mu, když mi říkal pane doktore, a říkal mi, pane doktore, vy nemáte trikoloru, vy jdete proti nám. A tak jsem věděl, že tam nemám se pohledávat v tom baráku a pak jsem přijal takovou nabídku, kterou jsem dostal asi po roce, abych šel pomáhat
Ivo Pecharovi, který zakládal nakladatelství, vůbec jsem ho neznal. Já jsem ho znal, ale nevěděl jsem, že to je on takhle. Aha. Já jsem znal komiksy, který ten pán psal. Někdy se mi líbili a nespojil jsem si to jméno. A on mě vlastně požádal, abych mu šel pomoci takovým projektem speciální pedagogiky knížky pro děti, které mají poruchy učení. A to bylo hrozně pěkný, protože tam já jsem se bál, že to bude hrozně taková nudná, suchá záležitost na ministerstvu školství. Že? Tam jsem byl poprvé a naposled v životě. A vyvolal jsem tam takovou nechtěnou diskuzi, kdy se řešilo, že si můžu udělat nový slabikář pro děti. A tak tam ten odbor pozval asi 20 nebo 30 učitelek, ale vzali to opravdu, oni to byli to učitelky ze základních škol, pomocných, zvláštních škol. A teď tam sedělo 30 těch dám, někdy byli ještě v zástěrách, jak odběhli vlastně opravdu z těch škol a hádali se o to, jak má vypadat ten slabikář, protože ten poslední, který vlastně ilustroval před listopadem, který vyšel před listopadem, ilustroval Ota Janeček. A Ota Janeček, to jsem se po letech dozvěděl, to vzal jako strašně vážně a asi mu nedošlo, že si je vybrali, protože umí hezky, jako když namaluje ptáčka, je to ptáček a tak. A snažil se vytvořit nový styl, protože měl předtím strašlivou pokoru a moc se to nepovedlo. Oni chtěli, pořád tam křísili Ladu. A říkali, no, slabikář Josefa Lady, to by bylo to. Já jsem je tak jako decentně upozornil, že Lada je taky ve věčných Levištích a že teda asi jim tím moc nepomůže. A tak pak uvažovali o Aleně Ladový a já jsem si jich jako jsem položil tu provokativní otázku a jsem říkal, dámy, a proč ho chcete? A oni říkali, no víte, my, on když namaluje prostě myslivce, tak my víme, že to je myslivec. Já jsem říkal, no tak tady máme nepraktu. No ty mě málem ukamenovali, protože začali na mě ječet, že když nějaký mališ maluje nahatý ženský, takže nemůže jako ilustrovat našim dětem slabikáře. Teď se to tam tak jako rozhádalo a celý se to odsunulo do kopru a nakonec to malovala Helena Matlíková. Jo, to je takže hezky. To vlastně zůstalo v takové ty realistické kresbě. Ale no a tam už pak, to už vlastně už se plynuly ty 90. léta a Ivo dostal ten ďábelský nápad, že si uděláme ještě zdravotnický nakladatelství, protože mě nebyl vytížený dost tím svým. A no a takhle vznikl Galen v 93. Takže ty jsi měl původně v úmyslu, nebo si původně vydával zdravotnickou literaturu? To nebyl úmysl. Jako, mě bavilo, musím říct, že mě tohle docela bavilo, ta speciální pedagogika, když jsem vůbec nevěděl, ve čem to je, ale byli to hrozně prýma lidi, s kterými jsem se potkával a tam jsem, třeba jsme dělali, to už pan profesor Sovák, Miloš Sovák, už samozřejmě nebyl na světě, ale vydávali jsme takový almanachy a já jsem poznal, že on tam měl takovou krásnou větu ve Sportovcích, že sportovec je člověk, jeho šmícha, nemá směrem vzůru valného pokračování. A mě to jako začalo bavit a máme čít to. Kolik jste vydali knih? Já to mám spočítaný, ale logicky za to kolem 2000. Protože každý rok je tak 60-80 knížek, takže by to tak mohlo být. Hele, a co to pro tebe osobně znamenalo, když jsi nevystudoval medicínu a vystudoval si něco jiného? Jak se do toho světa, jak ses tam dostal? Takhle, znamenalo to pro mě to, že ty autoři se museli trošku víc snažit mi vysvětlit, proč by třeba tahle knížka měla být. To bylo dobrý nakonec, protože když se baví dva doktoři, tak jako jim je prostě jasný, jako, o co jde. A já jsem prostě taky, ještě mi vždycky, že cukrovka, jinak, že roste na poli a doháže na moc. A takovýhle tyhle ty, a pak už takový ty detaily, jo, jako jaký je rozdíl mezi kardiologií a angiologií, a to jako v té době nevěděl. Ale takže myslím, že bylo určitý plus, že jsem takzvaně nenadržoval žádnému oboru. Protože když by byl šéfem toho nakladatelství kardiologa, tak je úplně jasný, že si patologie neškrtne jako v tom medičním plánu. Ale, takže víceméně takhle to, na druhé straně, tím, že jsem měl vysokou školu, tak vlastně taková ta starší generace těch lékařů, která mě takzvaně uváděla do toho děje, do té společnosti, tam musím zmínit teda alespoň dva. A to byl profesor Gregor, to byl internista, gastroenterolog a víceméně jeden ze zakladatelů psychosomatické medicíny. A ten to bral píš po takový té linii ušlechtilý. Jako,
On to byl zajímavý člověk, protože oni ho třeba vyhodili z kliniky, protože nevychoval dobře své děti, které mu emigrovaly do Anglie. Jo. Takže on to byl takovýhle válečný pilot taky za války. No a něco podobného byl pan profesor Levit třeba, který teda byl parašutista. A pak jim mě učil na té vysoké škole tatínek Vladimíra Merty, který zase byl tankista v Anglii, že jo. Se vždycky říkalo, přijel jsem do Prahy na tanku, ale ze špatné strany. Takže vlastně tyhle ty se mě snažili kultivovat a tím druhým, který byl pan docent Friedman, hematolog. Člověk s podobnou minulostí se dá říct jako ten profesor Gregor, protože na něj se jednou osopil někdy v 50. letech předseda závodního výboru KSČ a říkal, soudruhu doktore, on se stal docentem až po listopadu. Vy jste se za války schovával v koncentráku, ale my jsme tady museli žít. Jo. Takže vlastně jako pan docent Friedman to byla chodící noblesa. A to byl hematolog, si třeba vzpomínal, takový trošku smutný, on taky zemřel v požehnaném věku, ale na leukémii, což jako hematolog. A já jsem za ním přišel ho navštívit a jsem koukal, ty ruce měl úplně zrasovaný od toho, jak se pokoušeli mu nabírat krev. A já říkal, pane docente, jako, co je? A on říkal, no tak když už jsem tady, tak jsem pedagog, tak aspoň ať si na mě sestřičky, žákyňky zkoušejí nabrat krev. A říká, to potřebuju, tak ne. Ale aspoň se to naučej. Tak jsem ti říkal, tohle je opravdu pedagog do rozprávání těla. Tak tyhle lidi vlastně mě ukázali tu medicínu trošku z úhlu, který bych asi nepoznal. Protože vlastně jako známe to z té čekárny, anebo tak. A tam jsem pochopil, že si ten obor zaslouží, aby se mu věnovala, myslím, i péče postranně pedagogické učebnice, aby byly, protože v té době vlastně vycházely skripta, takže autor něco namastil, ani se to nečetlo, vytisklo a vlastně za pár korun se to prodávalo, takže jsem se snažil v podstatě nějakou vnést tam trošku takovou štábní kulturu do toho. A měl jsem kouzelnou takovou redakční radu, který byl třeba pan doktor Honzák, psychiatr, který to samozřejmě rozjasňoval úplně do neuvěřitelných obrátek. A bohužel on ví všechno, takže to je prostě, tam prostě jsme nemohli vytáhnout téma, který by nebyl doma. A pak tam byl hrozně prýmý člověk, to byl třeba pan docent Jirásek, gastroenterolog, to byl vlastně takový ten ďáblův advokát, že vždycky, když se to po dvou hodinách vystavila ta věžička, jako řeklo se, takhle se ta knížka udělá, tak on přišel a říkal, a co kdyby se to udělal úplně jinak? A takže jako ten, toho jsme jako se říkali, že bychom vždycky tak po hodině a půl redakční rady mu měli zalepit pusu flastrem, aby jako už se k tomu nemohli jádit. Nádherný člověk. Mimochodem, já teď nevím, jestli vnuk, ale že je Láska. Ale nebyl psavý. Ale vím, že vyprávělo se o něm a já věřím, že to je pravda, že někdy v těch 50. letech, když ještě jezdil aut velice málo, tak ho drapnul na Jiráskovo náměstí v noci, když jel ze služby policajt vzdělaný, koukal do té občanky nebo do toho řidiča a říkal Jirásek, jste příbuzný profesora Jiráska, toho chirurga, a pan docent Václav Prý takhle jenom ukázal na Jiráska na pařezu a říkal, jo, ale tohle je můj dědeček. A už prejdejchal. Ale ty jsi potkal určitě i strašnou spoustu velmi extrémních lidí, vždycky vyprávíš nějaké historky a mě to vždycky hrozně bavilo. Třeba jako i společenský fop a jednak takový, než je člověk naučí ty rozdíly, že jo, mezi panem asistent, docent, profesor, někde se na to hraje dneska, myslím, že už to není tak žavý. Ale mně se teda povedlo jedno bezvadný to fopa, kdy jistý pan docent, který si strašně rád, že mám ho strašně rád, ale z nějakého neznámého důvodu se mu přezdívá Sadám. A oni mě za ním poslali a řekli, hezko, že doktorem Sadámem, on ti to, no. Samozřejmě jsem se zeptal, jestli neví, kde je pan doktor Sadám, jeho. A takže byl takový ohňostroj a on mě tak jako držel za košili a říkám, kde vám to řek, kde vám to řek? Tak jsem nepozradil jsem ten zdroj. A nějak se to tak jako otočilo a stali se z nás velice dobří kamarádi. Ale třeba se setkávám, nebo jsem se setkal s takovou věcí, třeba přišla slečna, která byla
tělesně postižená, měla nějaký strašně komplikovanou dětskou obrnu a byla tím poznamenána na trošku i na duchu, protože vlastně rodina jí šoupla do nějakého ústavu a ona vlastně přesto vyštudovala nějakou střední školu a potkali jsme všechny nemoce světa, které by víceméně mohla potkat. A přesto si udržovala takový taky docela nadhled, ale pak když se přidali takový jako už psychický poruchy, což je asi vůbec to nejhorší, co jsem v té medicíně vůbec ne, rakovina nebo to psychiatrie, jako tam ty pacienti, to je, nebo vaskulární demence a tohleto. Tam dochází k vlastně rozpadu vlastně od člověka jako takovýho, nikoli fyzicky, ale duševně. A tak tahle dáma, protože prošla několika transplantacema, ona by transplantovali ledvinou a mám potíže, transplantovali i rohovku. A napsala takovou malinkou knížku o transplantacích jako obecně. Protože o tom mluvím je to, je ta knížka Moto transplantologie, neberte si své orgány do nebe, což působí jako děsivě pro někoho, ale jako to je vlastně smysl toho žánru nebo medicínského. Napsala knížku, která samozřejmě byla populárnější, laděná, protože nebyla lékařka. Knížka vyšla. Já si do dneška pamatuju, že ta paní dostala honorář vyplacený, protože jsme si říkali, jako ona potřebovala něco. A asi měsíc po vydání jsem si dověděl, že páchala sebevraždu. Ona dělala několik takových těch pokusů a tenhle se jí povedl. A asi dva dny poté tam byla její matka, ta co jela do toho ústavu a dožadovala se toho honoráře. Hezký. Tak to je taková skrytá, takže s takovou radostí jsme vytáhli ten papír po převzetí, jako je to ještě stačilo, doufám utratit ta oka. Ach jo. Ta nová, nebo novější generace, která v tuto chvíli vlastně je šéfy klinik v mnoha případech, už necítí tu potřebu těm studentům něco předávat a říká si, oni si něco najdou, na internetu je toho dost. Ty studenti velice rychle, myslím, už pochopili, že zkouška je od slova zkoušet. To znamená, to zkoušejí tak dlouho, dokud to pedagoga neunavě, anebo prostě najdou a pak v nejhorším se začnou učit. To znamená, a na internet se přesunulo mnohé, ať je to dobře nebo ne. To znamená, že vlastně není už ani moc zájem věnovat pečlivě těm učebnicím. Což mě trošku štve, protože ono to taky chvilku trvá, ono to ten rok píše, rok se to připravuje, pak to vyjde a mně se stávalo, že jsme 2-3 dny po vydání měli tu knížku někde na úlož to naskenovanou a vlastně dochází k tomu, že jednak nám se samozřejmě nevrátí ty náklady, které máme a odpráví to i ty autory, protože samozřejmě, když se to nějak šíří takovouhle met a někdy mávnou rukou, jako hlavně ať se to k ním dostane a podobně. Takže trošku si myslím, že to ten, jednak je těch nakladatelství víc, jednak vychází spoustu takových malých knížeček. A já občas říkám, takový ty vyjde knížka v průjmech Ledbický černošek ve čtvrtek odpoledne. Jo. Takový, jako, asi takovýhle téma. A, takže, ale jakoby obecnější ty knížky nevznikají. To znamená, došlo jich přetížení administrativní těch lékařů, takže oni vlastně nejsou úplně nebo nemají tolik času jako a chutě psát. Pak samozřejmě nejsou ani půzený, že dřív třeba ten přednosta kliniky trošku dbal na to, aby ty jeho budoucí následovníci, nebo který si vychovával, tak aby se kultivovali tím psaním. A to taky dneska moc není. Takže obecně ta úroveň trošku upadá nahledě na to, že, což je zase plus, že ty studenti už se dneska může učit zahraničních učebnic, ale zase my třeba teď děláme překlad jedný z nejvýznamnějších světových učebnic fyziologie a já mám takovou zlomyslnou radost, kolik tam ty čeští překladatelé nacházejí chyb. A nejen jako věcných, ale i takový poměrně jako zásadní, že se třeba odvolávají ty autoři američký na literaturu, která tam vůbec není. Jo. Takže jako jsou tam takovýhle lapsy, takže nedělíme si iluze, že by neexistuje kniha, kde by nebyla chyba. Dobře. Hele, a ještě poslední otázka k těm zdravotnickým věcem. Je naopak něco, co třeba tě překvapuje, co je jako třeba skvělý v tom oboru? Něco to... No, já si myslím, a tady se budu odvolávat na kolegu, nebo kolegu, kamaráda Jardu Hřejšího, novináře, který měl takovou větu, který říkal něco v tomhle smyslu, že třetina české medicíny, nebo lékařů, lékaře,
jsou na světové úrovni a měli by prostě brát i ty světové příjmy a, nebo honoráře. Pak je taková ta třetina, která no přežijete to, jo, tu jejich léčbu a péči a to. A pak je třetina, která by měla platit těžký prach za to, že to vůbec dělá na povolání. To je to asi takhle. To znamená, myslím si, že česká medicína, jak já jsem ji poznal, nejen jako pacient, ale i jako nakladatel, je na mimořádné úrovni, je na vyšší úrovni, než si vůbec představujeme. Já můžu zodpovědně říct, že si ani neumíme představit, jak dobrou tu medicínu máme. A zdravotnictví. Vraťme se do období, kdy jsi teda už byl vydavatel zdravotnické literatury a najednou si začal vydávat něco úplně jiného, o čemž jistě říkáš, že to taky léčí, takže by se to mohlo vlastně do toho zahrnout. Ono to vzniklo tak jako všechno průběžně někdy, já nevím, kolem roku 2005, tuším, že to tak bylo. Já jsem najednou se přistihl, že sice děláme hrozně pěkný knížky, podle mýho mínění a podle mínění jiných, který jsou hodnocený dobře a prodávají se a je volně nějaký zájem a prostě a sbíráme nějaký ceny a to. A já jsem se tak jako přistěžil, když si sice listu, tak vlastně zjišťuju, jestli barevnost obrázku, moc si nepočteš, jo, prostě. Vlastně, jako jestli ten papír neprosvítá, jestli se vazba povedla a tak, jo. Tak jsem se nějak říkal, tak mohli bychom vydat něco takového, abych z toho měl radost já, jo. Tehdy je taková zvláštní konstelace náhod, já už ani vlastně nevím, kdo byl ten první, kdo to prohlásil, ale myslím si, že to byl pan Barták. Miroslav Barták, kreslíš, můj budoucí soused, kterým jsem se znal, protože on ilustroval některých populárně vědeckých knížek. A on mi řekl, hlejte, já mám tady, by se mohl čekat ty sloupky Riky Dědečka, a jsem říkal, no čet, a jsem říkal, to byla hezká knížka, že? Tak jsem... Jiřího jsem znal, tak jsem mu řekl o tom, že by se to mohlo vydat. A on byl takový trošku takový odtažitej a jako říkal, takový zamumlal o něco. Jako to. A já jsem pak až později pochopil, že on si mě s někým splet ty chvíli. No ale byl nějak u těch Bartáků a on jako říkal, že se to... A takže najednou se to tak jako strašně rozhejbalo. A on mi, Jiří mi říkal, že by byl rád, kdyby to redigoval Honza Šulc, já to jméno neznal, myslím, říkal klidně. A tak jsem se sešel se Šulcem, což je další Magor do sbírky, kterého jsme potřebovali, že vlastně jsme udělali tehdy tu Jirkovitu knížku. A byla to hrozně pěkná práce, musím říct. No a takhle tak jsem se s tou knížkou tak jako, takže tamto jsem si přičít mohl. A takže jsem se tím tak jako bavil a pak jsem si říkal do háje a potkal jsem Vláďo Mertu někde na nějakém konzertě, protože s tím jsem se znal od nějakého 80. roku. A on se mi vždycky posmíval, takový jako neposmíval, on mi říkal, no jsi mi slíbil, že mi vydáš knižku písňových textů, a jsem říkal, no jo, od roce 1980, to se nepočítá. Takže. A on jako měl něco takového vydaného. A já jsem s tím dokonce pomáhal vlastně to vyrobit, protože to, už jsem se v nakladatelské branži pohyboval. To by jsme vlastně dělali ty almanachy Burianovy kulturní ozdravovny. A tak tomu Láděvi jsem říkal, hele, pojď udělat něco to, a vlastně a domluvili jsme to, že uděláme reedici vlastně CDčka Balady z Prahy. A to trvalo asi dva roky, než se to vykorespondovalo s těma Francouzema, respektive vykorespondovalo. Já jsem jim psal, oni neodpovídali. Já jenom tady musím pro naše posluchače říct, že to byla ta legendární deska Vladimíra Merty, kterou natočil v Paříži v 68. roce. Teď jsem posílal data na 237. desku do tiskárny, takže nějakým způsobem se to jakoby rozběhlo. A mě se na tom bavilo to, že vlastně jakoby každý ten titul, který jsme vydali, byl knižní nebo deskovej, vlastně otevřel cestu k dalšímu. Takže vlastně se to tak jako nabal. Já bych si v tom roce pomyslel, že budu dělat knižku, vlastně poslední knižku, vydanou Václavu Havlovi, kterou bude držet do ruce ještě. No, to znamená, ještě ji stihne podepsat a vlastně bylo pár dní před jeho odchodem. A to všechno vzniklo tak, nebo s panem Suchým. No, to je úplně absurdní přechta, i když mi oba plzeňáci, ale v životě by mě nenapadlo, že mu budu moct něco vydat. No. Ty jsi teďka už v mých očích si v podstatě taky tak trochu jako detektiv. Jo? Protože že jo, ty lidi v kdysi
nahrávali různé koncerty na ty magnetofony všeho druhu a shromažďovali to někde, pak přišel čas, ty věci se ztratily a teďka, když se chceš vrátit do minulosti, já říkám, že vydáváš samozřejmě i věci z třesku té současnosti, ale taky často a rád vydáváš ty věci, které nevyšly, tak to musí být dost velká legrace to schánit. Ne? V těch archivech je samozřejmě celá řada věcí a protože jsem se tím taky zabýval, tak vím, co to bylo vždycky za dobrodružství, že prostě natočit koncert. Někdy to bylo velice snadné, někdy to byla konspirace, někdy to, mnohdy to nedopadlo, protože zvukaři, že kulový, nebo umělec ani ne, dokonce byly i případy, kdy umělec přemluval zvukaře, aby to dovolil nahrát a ten prostě se postavil na zadní a řekl, že ne. A takže vlastně jakoby jsem měl k těm lidem jistý obdiv. Prostě pokud to nebylo vyloženě točený pro prachy, že by se to snažili nějakým způsobem zveřejňovat. Jako k těm, těm zvukařům, jo, si měl. Ty lidi, co to točili, protože když já si vemu, že jsem chtěl natočit třeba koncert tady v Praze, to si vzpomínám, to byla největší akce, to byl něco, co se jmenovalo Večírek starších pánů. Bylo to parku kulturního oddechu a to znamená vzít magneták, který má 20 kilo, náleží do takového zvláštního vaku, který jsme měli přijet vlakem do Prahy, to je 2 hodiny, dojít na to místo, najít to, prostě pro Pražáka samozřejmě snadnější, ale pro mě najít to místo, teď chytnout ty lidi, domluvit se s nima a doufat, že se to natočí, teď to natočit a teď zase s tím, ale i dojet domů. Tak mám určitý pochopení pro ty lidi, kteří to točí a vlastně třeba to ještě mají, opatrujou to a mají to, je to prostě kus jejich mládí. No a já jsem měl to štěstí, že jsem se spoustou z nich setkal, tak zase jsem poznal zajímavé lidi. A byly dvě takovéhle největší, bych řekl, pátrání byly pro mě, jednak bylo okolo Jirky Zicha. Tam to nebylo ani tak okolo těch nahrávek, protože těch se zachovalo málo, ale okolo těch textů, protože oni tak byli takhle roztroušený, každý opatroval nějaký text. Jo. Pak jsem našel Jirku Zicha, který se skrýval přede mnou v lékárně v České Meziříčí a vlastně seznámil jsem se s ním a on se strašně divil, že si ho ještě někdo pamatuje. Říkal, ty písně vás přežili, když je Petr Ludka. Repertoár Petra Ludky, to je možná Jirka Zich. To měl zdůraznit, že to byl autor písniček pro Petra Ludku v té první fázi jeho tvorby. A to bylo vlastně, tam bylo to ocenění dvojí, jednak jsem se teda setkal s bezvadným člověkem, jako to vtipným a strašně nad věcí. On to bere jako takovou, on to bere trošku jako, říkal někdo má vlomenou nohu, jo, a já jsem měl tohle, jo, protože on to... Jako on skládal písně. On skládal písně a ze dne na den se to prostě zařízlo a nepokračoval v tom někde. Já jsem třeba nejloudil, jestli si vzpomene na nápěv nějak vůbec, jako na to koukali na ten text, co jsem napsal, já jsem říkal, asi jo. A ty jsi ale vyprávěl, že když jsi za ním byl, tak tam byla jeho žena a ta vůbec nevěděla. Já dodnes, protože když jsem ho pak poznal trošku líp, tak já si myslím, že to byl jeho smysl pro humor. On mě říkal, neříkejte to manželce. Ona neví, že jsem psal ty texty a tyhle ty písničky. A já jsem říkal, tak to máte teda smůlu, to bude to první, co vyřeknu. A ona se tak jako spekleněcky říká, no a on se tím občas vytahuje. A já ani nevím, jestli je to pravda. Takže oni měli oba takové jako. A s Jirkou jsem shodou okolností mluvil asi před 2 týdnama, jsem se ho ptal na nějaké věci a už je v penzi. A ten takový ten krásný humor mezi slovy, ale jako ukrytý, ten mu tam zůstal. No a teď jako nejčerstvější, to je 10letá anabáze, jsem třeba, tam to dokreslím na konkrétním případě, jsem se rozhodl před lety vydat nahrávku s Družením Chunderground. Což byla taková šílená formace, kdo to nezažil, tak asi si to nemůžu moc představit, ale Vladimír Merta v 75. roce, když se vystupoval v Čáslavský, se setkal s Vladimírem Mišíkem a vyhlásila se akce Pomoc folkaři bezpriverním Big Beat, protože
vládě by se tehdy rozpadla kapela Formace, která se v podstatě nechtěla ani založit. A po pár zkouškách to sešlo a on vlastně by stavěl v duchu něco, čeho pak vznikly ETC. A vládě by si neměli na jídlo nebo na pivo nebo to. A vládě jako tak řekla, tak si pojď taky zahrá. A přidal se k tomu vládě Pandemiek a oni hráli v takovýhle šílený sestavě tyhle ty tři Vladimíři. Já jsem některý ty záznamy, který se zachovalo, poslouchal a to bylo opravdu, oni nemohli být zhulený, protože neměli čím, ale bylo to takový, asi tak to nějak působilo, ani se nedá moc poznat, co se hrálo a bylo to hezkou náladu. No a postupem času, protože po třech koncertech prvý to Padrůněk vzdal, že zase mrtvo hrát nebude a začalo se rodit, co si, z čeho vzniklo ten Chundergrund. Název údajně vymyslela Zora Růžová, která to poslouchala a říkala, to je takový čendrácký underground a takový čendrogon český. No a mi se to strašně zalíbilo. Se Zory jsem se ptal nedávno a tak říkala, možná jsem to řekla. A vzniklo z toho jakési základní trio Merta Myšík Hrubý. A ty hodně hráli a zvali si, kdo přišel ten večer a měl nástroj, nebo hrál na nástroj, který tam byl, tak hrál. To znamená, ať už to byl Petr Kalandra, nebo Emil Vykličký, Bořek Suchý, nebo kdokoliv. A základní pravidlo bylo, nikdy se neskouší, kdo přijde, hraje. A takže vlastně takhle se to fungovalo asi 2 nebo 3 roky tohleto. Prostě potom to, myslím, Mertu přestalo bavit, protože už to uměli a tak on zase odplynul. Pak to usnulo na nějakou dobu a pak někdy v roce 83, 4, 5, takhle nějak, když Myšíkovi skončil ten zákaz, tak on obnovil vlastně Chundergrund, ale to už bylo něco takový jako malý ETC, už to bylo takový jako, byl to koncertní program, protože Myšík je profík v první řadě a chtěl, aby to prostě hrálo, takže vlastně to bylo. A já jsem se rozhodl vydat tu první éru zachytit. A já jsem si na pomoc člověka, který mi chybí, a sice Vojtu Lindaura. Vojta si pořídil takový sešit, napsal na to Vojtě Lindaur 56. AA a začal hodnotit ty nahrávky, které jsem tak jako postupně sháněl. A tak mě někdo volal a říkal, mám nahrávku Chundergrundu, přijďte si. Kde jste? V Ústí na Pavlici. Tak jsem si našel na mapě Ústí na Pavlici, aby viděl přibližně. A já jsem do Ústí na Kavlici, tam jsem se seznámil s tím pánem, ten mě půjčil ten záznam, já jsem přijel domů, odvez jsem to rovnou do studia, tam se to přeptalo, že to je nepoužitelný, protože to je technicky nepoužitelný. Tak jsem jel do Ústí na Kavlici, vrátil jsem pánce. Pak jsem jel do Hradce Králové za Michalem Kasou, který už jsem znal, kde mě dal pásek, přivez jsem do Prahy, zjistil jsem, že jsme našli poklad. A takovým způsobem jsem objel půlku republiky a posháněl jsem nějaký záznamy, z nichž potom teda Petr Majer jako se stříhal, aby pánové viděli, jako co přehrávali. Všem jsem to dal, jako tam chtěl vystříhnout nějaké 2 pauzy, nějaké dohry, které byly jako moc dlouhé. On za hrubý říkal, Ctivý nemůže hrát takhle blbě na flétnu. A Mirta říkala, to jsem hrál já. A říkala, tak ty můžeš. No. A narodilo se z toho, doufejme, hezký trojčádečko, který bylo, Vojta Lindor měl psát samozřejmě nějaké povídání o tom. To není, to nemáme. Ale to je jeden z takových velkých dluhů, který jsem vlastně, nebo letos platím, já jsem si to ještě tak načasoval, aby mi to vyšlo k narozeninám, abych z toho měl jako tuplovanou radost. No a ono to stojí 4 miliony, takováhle věc, vydá. No jo, no teď jo. Ale je to zachycený a myslím ti, že... Ale ty peníze se ti nevrátí. No když je musíš asi vydělat někde. No a druhý takovýhle dluh, který bych letos rád jako dotáhnul, to je ten Karel Dupont, že... Tam mám radost toho, že obě holky jako se tváří, že se jim to líbí, takže to snad letos ještě do konce roku vyjde. A to je taky taková jedna splátka dluhu. A ty kromě toho vydáváš ale i nějakou současnou věc. Jak to potom
Jak se ti to vlastně stalo, že jsi teda nejdřív si chtěl vydávat to, co jsi měl rád ze začátku? Ale to tam tak jako zůstalo. Jo. Tam, já samozřejmě říkám, jako, že je pár nahrávek nebo pár knížek, který jsem nečet a pár desek, který naopak jsem trval na tom, že nesmím slyšet, abychom to vydali. Ale takže jsou tam i věci, které třeba bych si jako nevybral, jo, ale tak nějak to přinese čas. A kolik jsi říkal, že máš těch CDček vydaných? Teď 239, což je teda audio kniha, asi 10 nějakých vinylů, nějaký videa. Máš to doma v nějaký poličce? Nemám. Já jsem dokonce tuhle jsem musel dopsat, jakoby, já jsem si psal takovou tu průběžnou nějakou evidenci, ale tohle není úplně na mě, jsem úplně nejsilnější, takže jsem teď musel udělat zase celý ten přehled dozadu, no, jakoby dopsat to. Třeba sranda, jsem ty vydesky nemohl najít už. A teď naštěstí máme třeba ty archivy těch digitálních záznamů, nebo tak, takže jsem to podle toho pak udělal, ale že bych to měl v jedné polici, to ne. Jako ne, musím, že ani ty knížky bych nedal dohromady, jako, a to podle ISBN by se dalo nějak. Ale taky se mi teda nestává, že bych koukal na knížku a říkal si, ta je hezká, to bych vydal a my jsme ji vydali, to ne, jo, jako poznám ji, jo, poznám, jako myslím, svoje stopy, ale... Jak se dá ekonomicky udržet takovýhle vydavatelství, který je dělaný vlastně s takovou jako entuziasmem a osobním zaujetím? Protože taky nejsme bohatý, nějak, jako prostě žijeme, to, a když na něco není, tak se to buď odloží, posune, někde se podaří třeba dostat nějakou dotaci, tu a tam je slepý kuřený drno a vydá knížku, která se prodává. Takže něco jsou tituly, které byly úspěšnější, než jsme třeba čekali. Ale jako když někdy čtu ty žebříčky, tak čtu prodalo se 113 000 výtisků, já si to vůbec neumím představit. Takovýhle náklady, nebo že vychází kniha v zaváděčím nákladu 100 000 výtisků, no, tak to tady nehrozí. A kolik máš, tak kolik ty vydáváš, tak většinou toho ten náklad? Nejmenší náklad, který jsem kdy udělal, byl 150 kusů, ale to byla fakt nějaká histologie, laboratorní histologie a to bylo, tam to nemělo smysl. A největší jako zaváděčí, si myslím, byl asi 3 000, ale to je tak, jako většinou se to pohybuje 500, 1000, 1500, takovýhle náklady. Ono je to tak, že my děláme vlastně věci, o kterých asi tuším, koho můžou zaujmout. Jo. To znamená, tak jako upřímně doufám, že těch 300, 400, 500 zájemců o tu věc je. A takže se snažíme, jako by teda. Problém je to vlastně tohleto, vlastně jaký velký obchody, jo. Protože ty samozřejmě tím, že ještě sami vydávají, tak jakoby upřednostňují ty svoje tituly a některé autory třeba naberou, nebo točej. A musíme si ale uvědomit, že já nevím, jestli je to číslo ještě aktuální, že vlastně vychází asi 30-40 knížek denně. Tak žádný knihkupec není schopný to prostě obsáhnout, kdyby se zbláznil. Na druhé straně, když se udělá třeba velký náklad, 2000 nějaký knížky, tak je to jenom nepokrajaný knihkupec v Praze. Takže vlastně vychází, musíme si se smířit s tím, že naprostá většina literatury a desek zejména se prodává přes internet v tom smyslu, že se podívám www.kosmat.cz a tam si najdu tu knižku, objednám si ji někam, tam ji přivedou nejblíž, nebo si pro ně někam dojedu. Ale není možné jako chodit po krámech, jako některé autory mi řeknou, já jsem byl na Václaváku a tam tu moji knižku nemají. A já mu říkám, měli ji tam, ale vrátili nám je, protože jim to zabírá místo a neprodají, no tak se jim nemůžeme divit. Jo. A tomu se hrává samozřejmě nějaká, už dávno nemáme hudební publicistiku, jako jsme měli v 70. letech, třeba Melody nebo Gramarevy v 80. letech. Nějaká recenzní kultura v téhle zemi je, buď píšeš o kámoších, nebo o tom, či dostaneš nařízený, mě vždycky přijde, vždycky mě to ještě zarazí, když mi třeba někdo napíše, vyjednal jsem si, že smím napsat recenzi o knize. Buďte tak hodné a pošlete mě. To je teda hodně divný. Takže on se napřed domluví, jestli o tom smí napsat. Neštěstí je, nebo ne neštěstí, ale zrádný je se třeba spolehnout na Facebook a na tyhle ty sociální sítě,
protože tam ti to 20 lidí pochválí, 10 ti to volajkuje, 15 to nějakým způsobem pošle dál. Ale to není zájem, to jsou prostě lidi, kteří to očekávají, že dostanou, nebo to napsali, nebo nějakým způsobem ti fandějí a prostě to mají radost toho, že se něco děje. Ale rozhodující je ten trh, jakoby, jo. To znamená, že tam se to prodá. Ale já jako si myslím, že vlastně skutečně chybí nějaký ucelený informace. Málo kdo se dívá do knižních novinek, jako to vyšlo. A to. A já takhle jsem měl dojem, že třeba stíhám tu oblast nějakým způsobem sledovat, jo, nebo to, co se děje v té písničkářky, ani omylem. Protože jednak spousta desek vychází takovým tím amatérským způsobem, že si to vydávne amatérsky. Vydávají si to sami, někdy to udělají dobře, někdy to udělají špatně, teď mluvím o tom finálním produktu, nemluvím o té nahrávce. A vyžebrají na nějakých těch doniech a těch nějaký peníze a podle toho, co získají, tak podle toho to udělají. A nemá šanci se o tom centrálně dozvědět. Ale kde si můžou objednat ty knížky, co vydáváš lidi? Je to nejlepší přes třeba www.galen.cz? Přes Galen u nás něco, ale taky tam nemáme samozřejmě všechno. Je v té prodejně v Lipový, která ani nevím, jak dlouho ještě bude fungovat. A já se to snažím víceméně dávat všechno do Kosmasu, do Pemiku a do Euromedia. To jsou dvě, tak to jsou tři takové silné distribuce. A když něco vyjde v hodně malým nákladu, tak preferuju ten Kosmas, protože si myslím, že to je taková ta sféra, že se to tam neztratí, ale... Takže na internetu, na webových stránkách Kosmasu. A na webových stránkách našich si najde, jako co se chystá. Vypadá to, že prostě CDčka, ta éra skončila, protože si to všechno můžeš nahrát na flešku nebo to mít přímo Spotify v mobilu. Jak se s tímhle tím vypořádáváš? Já samozřejmě, protože jsem generace 60. let, tak jsem vyrostl samozřejmě na vinile. A ještě myslím, že si pamatuju to nadšení z toho, když se něco sehnalo a teď nemyslím, jako někdo půjčil, že si to sehnal koupil za 7 tarek na burze při průměrným platu v nás vysokoškoláku 1100 korun, tak jsem si za měsíc mohl koupit 1/4 LPčka. Ale tak mám ten vztah k tomu artefaktu. Líbí se mi i to, že řada desek vznikala, ten autor tam vnášel nějaký záměr, který se projevil i v pořadí a nebylo to někdo možná, ale nebylo to úplně jenom tak nahoděle daný a že tohle se zachovává. Pak samozřejmě k tomu jsme měli kazety a pásky. A pak přišlo CDčko, který pro mě ale je furt to médium číslo jedna i uživatelsky, protože je to jednoduchý, skladný, vejde se to tam hodně. No a to, že se teď vrací vinily v určitý míře, je, myslím, dokreslení toho mýho početu. To znamená, jsou lidi, kteří prostě chtějí něco mít v ruce při tom poslouchání. Nám se stalo, mně se s tebou stala hodně zvláštní věc před 2 rokama, když jsem za toho přišel, říkal jsem ti, že bych chtěl natočit ve studiu 240 písní s klavírem a že bychom je dali do knihy s QR kódama, knihy poezie. To je moje cesta zatím najít nějaký nový médium, který může člověk použít, ale mě na tom nejvíc nefascinovalo to, že to člověk vymyslí dobře. Já jsem to nevymyslel sám. Ale to, že ty jsi řekl dobře, tak kdy budeme točit. Jo. Protože já si myslím, no, já jsem se strašně těšil, až to řeknu Kakaxovi. Já jsem si ho fakt vychutnal, to, že majitel toho studia, jsem mu zavolal, jsem kam Honza Brem, počal nám točit písničky. On, jo, bezvadný, já jsem říkal jenom skladí, jo, super, 240 lidí. A tam bylo takový ticho. A jsem říkal, jo, a musíme to zvládnout za 3-4 dny. Tak to bylo opravdu... No, zvládli jsme to za týden, nepřeháníme. Bylo to pár dní, ale povedlo se to. No, to bylo hezký. Jenom ještě k tomu, no. Jo, to znamená, je samozřejmě jasný, že CDčko opouští tuto planetu a to bude. Ale tak, jako nezmizely knížky zatím, tak si myslím, že nezmizí ani tohle. A alespoň teda, dokud nevymřou ta generace těch dnešních 60-tníků, 70-tníků, 80-tníků, tak oni budou to médium, nebudou umět
moc využívat. Tak no, asi tak. Tak uvidíme. Jenom ještě jednu otázku. Máš nějaký takový sen, co bys chtěl vydat? Něco, o čem třeba přemýšlíš? Takový opravdu největší, asi který se myslím, obávám, že se mi nesplní, je dostat pana Suchýho do studia a natočit tím písničkovou desku. Jo. A s nějakou mladou kapelou. A prostě jako bylo to i vymyšlený, ale prostě to je člověk, který fakt nemá čas. Jo. To je prostě to je rychlejší než my a já mu nestíhám dobíhat. Ale to je, takovýhle věcí by se dalo vymyslet, kdybychom tady seděli, tak vymyslíme spoustu věcí. Já třeba, mě dokonce i překvapuje, že se občas jako setkávám s některými, je to písničkářská scéna, tak jak ji znám já, tak jak jsem na ní vyrostl, samozřejmě strašně proměnila. Není to ztrátou nepřítele, jak se říkalo, že vlastně jako to ne, ale samozřejmě je tam únava materiálu, je tam ta nová generace těch muzikantů je mnohem běžek muzikálně dál, než jste byli i vy, že jo, vlastně, protože vlastně jakoby mají otevřený celý svět a všechno to. Nemají žádný problémy s jakoukoliv cenzurou, bohužel mnozí ani s autocenzurou. A vlastně jakoby něco natočit je strašně snadný a vlastně, a když to umí, tak i nějakým způsobem nabídnout. Ale v 90% jako necítím žádný obsah. Jo, je to, a jako to, že se někdo schová za básničku, prostě je rabe knihou, no a řekne si, já nevím, skáče, pejčo, tak samozřejmě může to být třeba zajímavý, ale není to písničkářství. Tam necítím tam to nesení ty svý kůže na trh a těch lidí je strašně málo dneska. Mně to nepřipadá, já, jak my děláme ty osobně písničkáře, tam je 30 lidí a každý je velmi silná osobnost. A jo, to. Jo, jo. Jak jasně, že tak dohromady je těch lidí třeba 3000, takže 30 nic moc není. Jo, jo, ale, jo, ale ten zájem se rozpad světa, jakoby to, vlastně, to znamená, že se můžou ty lidi taky asi neosloví tolik tak masový publikum, jako prostě v 70. a 80. letech. Jseš někdy unavený z toho? No, no takhle ze života, no, tak takový věk a takový, já nevím, takový všeobecný nasrání, jako tam samozřejmě takový unavuje taková ta rutina, no, ale tak jsou na tom jiný už. No tak ti děkuju za rozhovor. No, není záč. Můžu dopít to kafe? No musíš. Když jsem měl já Felíniovskou lásku, bydlela tady kousek od nás za rohem. Dovedla prochlastat celou výplatní pásku a potom jedla k nekebroty s tvarohem. Pro kluky z ulice byla vždycky opravdovou fámou. Míchala půl na půl griotku s rumem. Ten její nápoj vstoupí do dějin jako táta s mámou. A bude se tu pít, i když my už tu dávno nebudem. Pracovní spán, nejtlustší žena světa, jako pracoviště udávala vždycky celou naší ulici. Dopoledne byl u ní pracující lid, poledne katecheta,
na večer duševně pracující a v noci protestní zpěváci. Mohli jste jí mít za pendrek nebo za lízátka, filozofovala v posteli, jsem tu státeri sem. Dostala do ní celý banjo band Ivana Mládka. Pod frýlu mě ji vyfouk rovnou před nosem. Spíš nebo píš, dala se mě, když byla se mnou sama. Nespím, povídám já na to, na co ty všechno nemyslíš. A protože to byla opravdová rock'n'rollová dáma, šla rovnou na věc, tak proč se se mnou nevyspí? Byla to mi zpán, byla to mi zpán, nejtlustší žena světa. Jako pracoviště udávala vždycky celou naší ulici. Dopoledne byl u ní pracující lid, poledne místní katecheta, na večer duševně pracující a v noci padlí politici. Mistryně světa v kartách a podvodnice v loterii, píše mi, že odjela na dovolenou s Čerokem. Piju tátu s mámou v kafetérii, stěží se vrátím, neprojedu vítězným obloukem. Tak bye bye, Miss Blanche, nejpustší žena světa. Jako pracoviště jste udávala vždycky celou naší ulici. Dopoledne byl u vás pracující lid, poledne katecheta, a večer duševně pracující a v noci prokletí básníci. Bye bye, Miss Blanche. Bye-bye, Miss Blanche. Bye-bye, Miss Blanche. Bye-bye. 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 Slyšeli jste Vladimíra Mertu a Čundrgrund, ukázku z Trojalba, které vychází v Galénu. A to je pro dnešek všechno. Jen ještě informace nutné závěrem. Burjanovo zavěšený kafe má premiéru každou sobotu v 18.00. Můžete mi psát na adresu jb@janburjan.cz anebo to zkuste třeba i dopisem, už jsem dlouho žádnej nedostal. Kromě toho od energetických závodů. Adresa je Bělohorská 60 169 00 Praha 6. Na požádání zašlu seznam všech dosavadních dílů podcastu, které můžete najít v archivu, stačí napsat chci obsah. Pokud byste měli chuť podpořit tvorbu a distribuci Burjanova zavěšeného kafe, můžete si zřídit třeba stálý příkaz v bance a posílat, řekněme, 50 korun měsíčně, nebo třeba 10 tisíc, když vás to potěší, mě to potěší určitě, na účet 478 399 8003/0800.
ale opravdu to není povinné. Děkuji za pozornost a mějte se hezky.